rakovník. To má rakovník. A jedete rakovník za mnou, no? Aleš nám udělal úvodný vstup. Kam to jdeme? Ahoj, jedeme někam do rakovníka, nevím kam. Mánem, Horta pod Mánem. Je to kolik kilákov? 26 kilometrů. 26 kilákov, vstup, nastupaných 600 metrů, ne? 600 metrů nastupaných, Horta pod Šibánem. Start a konec v rakovníku. Jedeme tam jako cyklistická větev. Okay. A jsme traja. Tam jede v autě za náma. Okay. Jak nás stíhá za úsledku? Ne, cowboy. Jede za náma, dobré, dobré Tom. Kde to jsme? Co to tady je? Rakovník je to tady hezké. Hledáme reštiku, nejprve jsme mysleli, že to je u kostela, ale je to u nějaké reštiky. Jak se jmenuje ta reštika? Reštika se jmenuje u Šéby. U Šéby, tak hledáme Šébu. Stačí jako Bůhornes, tady to když tak vycouvej a pojedeme tamhle ještě 200 metrů, a tam je vždycky místo. Dobrá. Jo? Instrukce dané, můžeme jet. 20 km. Auto prvé jsme nechali v rakovníku, teď jdeme, kafe nemáme, pivko nemáme, nic nemáme. Ale teď jdeme do Lhoty pod Žbánem a tam je štart, veliký štart. Tam je velký štartovné, tohle. Helke, za korunu. Za kačku štartovné, hej. Za kačku štartovné. Mně se tady houká. Se houká. Yeah. Tak nic, tak jdeme, no. Těším se. Těšíme se, všichni se těšíme. Čau, ahoj. Ahoj diváku. Tak se zvědavý, kolik vás to uvidí. Asi tak pět. Pojde závod. Si jo, určitě pojde závod. Jo, to je náš. Autobusy už svážejí lidi na start. Kolik by jich tam mělo být? Asi tisíc. Tisíc nás bude. Tisíc z toho... Nemusím vystřihnout tohle. Z toho jsem myslel, že kolik běžců... A tam taky parkuje. No běžkyně, no. Kolik běžců a kolik na kole? Na kole nás bude tak padne. Asi na kole 50 nás tam pojede a 950... A 950 běžců. A poběží. Hezky. Už se tady štosuje. Jsme tady... Ahoj, to zůstává, nebo? Zůstává, no, zůstává. Tak prosím tě, rovně je tam zákaz jezdu pro 15 ano. tun. Je ano. Tam takový, po levý straně taková ubytovna, tak tam to někde... Dobrá, děkujeme. Děkujeme. Tady to asi je. To asi je. Je tady asi správně. Aby na mě ukradli auto, tak jsme to takto zabezpečili. Jsme to zabezpečili. Je, tady to na nás bude čekat. No. Kola. Kolesa. Jedno koleso. Tam domácí. Koleso. Dobrý mám. Dobrý. Tak jsme tady. No jak chce. Jdeme za Tomem, ne? Pojďte, musíme jich dohnat. Já to trošku vyhecuju, já tam počkám, jo? Dobrý, dobrý.
Závodník pro město, valíme, valíme. Jde Aleš. Hezky, hezky. Ty stromy. Hezky, hezky, jo, jo. Co je tady za specialitka? Specialitka. Dobrý, tak a doprava, dole, doprava, hned, hned doprava. Tak, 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 doprava. Na svoji sekám. Dáte si žít, no, aby se opatrně. No vám říká ještě lepší věci, je, to se kusíte, jde jenom sranda, no, tam by kouk, jak se bych si do okolo dostal kůžu po prdele. Hezky. Tam. Hezky, hezky. Hezké dva kopečky. No akorát pozerám, že první běžec nás doběhá. Tome, první běžec nás doběhá. Hezky, hezky, hezky. Super. Myslím, že zahodíme kola a jdeme běhat. Zahodíme kolo, jdeme běhat. Za hovno, nás si běhne každý běžet. Já. Hodně dobrý.
lepší, je tam vlevo, vlevo. Já, dík. Já mám světýlko. Dík. Můžu kolu poprosit taky? Teda kofolu? Jo. Už tam slyším moje lízatko. Tohle to je. Čance. Já už tam jsou. Tom a Aleš.
hodně hezky. A já bych nechtěl mít kolo plné bláta. Mám zase boty plný bláta. Hodně dobrý, hodně dobrý. My taky. Jaké tempo zatím? Já se ztratil, takže špatný. Jo. Můžu si dát za tý trenky gumičok. Hezky, hodně hezky. Bravo. Ahoj. Jak to jde? Hezky, ne? Jo, jo. Zatím s úsměvem. Najprv jsem si myslel, že ten kopeček vyšlapem, ale ne čance. S tím blátem na těch kolách skoro vůbec nejede. Tom přemýšlel. Dobrý? Ale běžci klobuk dole, moc hezké. Tom? S úsměvem, přesně tak. Takový lepivý trošku, ale... Je to malinko lepivý, no. Jenom malinko. Trošku to lepí. Malinko to lepí, ale nějak, strašného. Nějaké dobrý. Trošku vody. To bude. No, to bude. Hlavně se to točí. Aleši, dobrý. Jdu za nima. Se těšíme, jak to budeme čistit, ne? No nevadí. Je to zvýšení levelu. Někdo si dává karbonové kola, jiný bláto na kola. Je to hezky. Hezky. Nádherná scenéria. Do toho dva borci. Tak jedu. Dva borci a ještě jeden největší borec běžec. Hezky, dobrý, dobrý. Máme nějaké číslo? No, no. 2103. 2001. 2001, jo? Jo. Děkujeme. Ale tak, za chvíli bude bazén, tak to projedeš bazénem, ono to nahočí a spadne. Bazén, jo, super. Je tam bazén. Tak to je ideál. Je, tenhle bazén! Co to je? Pojďte, pojďte! Jedem! Já nechci na zem, nechci na zem!
Tohle je hezké. No. Aleši, komeň. Krásně. Krásně. Já chci mi připomínat, kdo to vymyslel, jenom abych věděl. Je krásné. Kola hezky čisté. Je sucho. Žádné kaluže. Žádné bláto. Ne, já nechci na zem. Vystavě je to hezky. Jo, jo, jede. Jede hezky. Díky. Tom, hezky, hezky. Jdeme dál. Kola dostávaj zabrat. Oh, piče. Dík. Dík. Já, zase si to užívá, to je hezké. S náma. Dobrý? Dík, děkujem. Jo, špatně. Jo, špatně. Dopište. No, tam
Auto. Moc hezký kopeček. Ale pocitovo to je... Píp! Pocitové to je takých 600. Záchranný bod. 2102, jo? Tak, ano. 2102 a 2103. Já se jdem začal ohřať. Je trošku zvenka. Dobrý? Leva. Díky. Jde to? Moc ne, ne? Dobrý, tam tudy nejde, bylo ne. No právě, no. Jako mám, ale já ti nemůžu najít.
sračka. Tak si řekne, že mám místo. Dobrý, ne, dobrý, dobrý. Pohodě. Já něco tam vypadlo, nějaký papír. Nevím, jo. Či ho potřebuješ, nebo ne. Jo, ty tam vzadu. Máš ho? Jo, v pohodě. Bez papíru to máš. Jo. Dobrý, dobrý. Jo, větev. Kolik bude po trase pobytej? No, já jsem asi první. A naštěstí to bylo do Měkkýho. Ale víte rádi, že jedete dneska. Když mi to hlásí, chce to volat. Jo. Chce to volat po pomoc. Funguje to. Včera to bylo horší, jo? Včera pršelo a minulý týden bylo minus. No, bylo spoustu sněhu. Ano, no, kdyby bylo minus, možná by to bylo lepší. První pád, vodopád. Máme náhradní vody. To je tvoje, víš? Já si říkám, který je moje, to je vůbec nejlepší. Oni jak se zasrali, jak vypadají všechny stejně. Všichni mají černý kola, ne? Já mám bílý. Moc ne, hele. A už ne. A když je černobílý, tak to je vůbec drzost. To je, no, to je pravda. To je vůbec drzost. Se vidím, že to vůbec řadí, čověče. Myslel jsem si, že jako bude velký problém s tím řazením po cestě. No, komu pípám? Nepípám, výborně. Tak jenom vodu a valím. Mně se líbí tady ten kulíček. Je, skvělý. Jo. Kráku. Nazdar, kulíper, no. Tak já se taky napiju, ne? Dobrý. Dobrý, dobrý. Asi já jednu sušinku. Co to je za rasu tady ten pejsek? Jakutská lajka. Ho. Lajka. Necháme to tady. Ano, co oni v Amazonu? Oni nejsou fešáci. Fešandy? Ne, jako jsou to kluci, ale... Jo, jo. Fešák je vykastrovaný pes. Jo, takhle, jo, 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 to je to. Oni jsou plnohodnotní. Jo. No tak jo. No, právě. Tak mi děkujem. A valíme. Tak časnou cestu. Díky. Tak odsaď už je to kousek. Pojď, Rekine, jdeme. Díky. Jdeme? Děkujeme. Děkujeme. Díky.
Už je to z kopce, ne? Asi trošku. Právě že nevím. Je to možný, nevím. Pojď, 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 pojď. Děkujeme. Tady je za situace. Viděl to? Cože? Ne. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Jo, super, děkuju. Pomalu, pomalu, tak. Krosnem a jdeme. Pojď, jdeme, hovat. Můžem. První pád, vodopád. Já si pustil kaňona. Jo, ale ten spadl dobré. Já jsem se obětoval. Tady kaňona. Ten je nahlášený, no. Ten je nahlášený. Jsou ty tři, 2-1-0, 1-0-2-0. Teplá strany. Tak jdeme, Aleš. Ať se daří, čau. Děkujeme. Vole. Dobré. Dobrodošli. Jdeme, jdeme se ještě registrovat. Dobrodošli. Běžec, běžec. Dobrodošli, běžec.
Pocity? Asi tak. Dobro, došli, hezké, hezké. Martina, číslo 5.